Každá minuta se počítá. Měsíc může být víc, než se zdá. Náš doktor Kroner, zázrak této doby, všem má co nabídnout a všem co prodat má. Ulici naši, jeho moudrost dobí, nikdy se nesměje, často však usmívá. Náš doktor Kroner, nejlepší hodně nás, a zdraví hodně věd a zdravý život máš. A na tisíce zdrojů kolem hlavy zás, jen on může a všechno on, co ho požádáš. Tak rychle spěchej, už poslechnu, co ti poví. Tak rychle spěchej už k doktoru Kronerovi.